jsem Matěj, vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady opět Šárka. A právě se vybírá Šárka, já to nejsem a Venda taky ne. Takový naprd. Vendo, pozveš mě? Ano, super. Jseš pozvaná. O, oh, děkuji. Těší mě to. Zahřálo mě to u srdíčka. Vtip, jo. Dobře. Jo. Doufám, počkej, jako už jsi to loď vybral. Jako ještě, fakt tuhle dřevěnou. Ještě žádnou? Kolik máme času? 2 sekundy, 1. Tak a, máme dřevěnou. Ne! No tak, ale my jsme ještě nikdy neměli, tak Venda zase to je pokašlal. Na celkem fajn. Jo, ale samozřejmě opět mám svůj... Počkej, dík, máme tuhle. Tak já jsem tam měla vidět teda tu, tu dřevěnou. Vendo, dobře. Mám připravený raketomet. No, mám raketomet, já že jsem... jo? Posazen. Ty jsi posazen, dobře, tak já budu teďka hrát a až to budeme natáčet k Vendovi, tak já budu řídit a Venda bude střílet, bereš? Jo. Já jsem si sedla na... můžu, počkej, já ještě vyskočím. Ne, počkej. No. Klidu. Nechci si sedla sednout úplně nahoru? Ne, protože tam, když střílím dopředu, svědí mě nos, tak vlastně nemůžu střílet dopředu, protože ty jsi šíjeli to. Já si ho nevším. Kvůli tomu, ještě jsem si to nedořekla, že vlastně střílím do té paluby vepředu, do té špičky. Jo, jasně, chápu. A už vidíš hraloka? Ano, před náma. Jo, vidím. Tady to trhá úplně, vidíš to? No tak bacha, aby nešel za náma. Střílej. Počkej, ty máš taky tuhletu? Ne. Nebo to střílel někdo jiný? Ty střílíš všechno. Ale tam ještě taky někdo střílel, ještě jsem se netrefil. Od nás ne. Ne. Za náma, tady jo, vedle do nás teďko někdo skočil. Oh, on spadnul ten kluk, to je smůla. Chudák, on chce jít k nám, nevím proč, ale... Tak pojď, posaď se k nám. Jelej, jo, skak. On tam je totiž kluk, který ještě tam je ve vodě. No, ho, a už je u on nás. Tam střílí. Už sedí vedle tebe. Super, ten žralok je tam, když tak jo? Já bych jako počkal, já nevím, jestli ten žralok tady bude u nás, nebo není u nás. No já se bych... On je na druhé straně úplně. Aha, ale ještě tam je, hele, je tam týpek, tak ho vysvoboď, Fendo. Počkej, já to otáčím. Vysvobodíme týpka. Někdo mi tam psal, že bylo strašně hezký, že jsem chtěla vlastně pomoct tomu Šárkovi. Já vím. Pojď sem, jelej, pojď k nám. O, Venda teďka taky zachraňuje. Jedem. Super. To celkem tady pozbírá všechny lidi, co vlastně se tady topěj a budem ano. Pak plný. Já je zachráním. Ano, ale mohl by si jet k tomu Šárkovi, Vendo. Já koukám, proč je tady ta kachtička, víš, já si myslím, že náhodou toho nikdo není. Jo. A tak to nevím, ale vidět, že tam máme 2 Čechy u sebe. Hele, nevím, kde je žralok. Já taky ne, ale tamhle vzadu. Za tím ostrovem. Jedem tam. Ok. Jdem ho zabít. Ano, jdem ho zabít. Kluci tady něco píšou, nemám zaplejče, takže to nevidím, pardon. Ale kde je? Já nevím, ale mě teďka zase někam zmizel. Jo, on zabíjal tady tu loď, koukám. Koukám ze zhora, ale nevidím ho. Taky nevidím. Chlapče, kde pak tě máme? Jo, dáme, jak to, že je na druhé straně? Až a jo? Tak to nevím, no. A... Je asi, má si vrtuli v prdeli, jak Maki, nechci říkat, ale váš, že tam jezdí s takhle, takhle velkou lodí? Myslím si, že je dost nepraktická. Zase jo. Musela stát fakt hodně, ale asi bude hodně nepraktická, si myslím. Ale zachrán dalšího. Jo, pojď sem. On asi nechce zachránit. Tak ho přejeď, no, Vendo. Tak taky možná. Ale... Počkej, jo, pojď. Jo, jdeme, super. Dobrý. Bacha, žralok je pod náma, Vendo. To jsou ty tvoje záchranářský choutky. Vážně mě zabil jako první. Hups. Já jsem taky mrtvej. Jaký hups? Já jsem taky chcípnul. To je naprd. Je no. Venda to pokazil, napište ne, to do ne. komentářů. Nic jsem nepokazil. Jo, pokazil. Má, může za to Venda. Ne, ne. Jako vždycky samozřejmě. Ne. Nic takovýho. Jo, Vendo, dáme si fotku. Můžem. Nebo chceš až na lodi? Romantika. Hele, já myslím, že teďko... Budeš chtít si udělat fotku na nový lodi, co jsem koupil. Oh, ty jsi koupil novou loď, jo. Jo. Já bych se taky mal kouknout, jestli tady něco nemám. Ta se ti bude líbit, věř tomu. Většinou já jdu teda na ty zbraně.
Jo, já tak na to nemám, já málo. Právě taky přemýšlím o tím, že bych si něco koupil, ještě nějakou jako zbraň, málo. Ale... Počkej, jakou loď si mohl koupit? Ty máš tolik těch zubů? Já jich měl celkem dost, tak jsem koupil, no. O, tady si můžeme i vybírat čárky. Takže lidi, máte se rozhodit, na co těšit. Jo, bude myslíš, se vám to hodně líbit, bude sranda. O, tak tohle je luxusní. Bude sranda, jo, myslíš si? Jo. A dobrá, dobrá. Jak tam jenom Venda stojí a ukazuje nám svoji lokomotivskou prdel. Já jsem říct zadek, ale znělo to dost divně. Jo. Tak jo, teďka skončilo teda první kolo a uvidíme, kdo bude teďka Shark. Sice mám, kolik mám procent, teda kolik máš procent? 5. Já taky 5, taky naprd. Bych mohla být třeba Sharkem u tebe, že jo, pak. No, teďka to vidím, nebudem... jak mě zabiješ tam. Úplně to za chvilku využiješ. Ale nechceš, jestli by si nebyl Shark, takže by si pozval všechny? Na loď? Chceš, no na a sešlost. Vidíš, možná bychom se tam vešli teďko, no. Tak no, jo, a tak... že jsme udělali jako takovýhle to. Uvidíme, jo. Jo, dobře, dobře, dobře. Uvidíme, jestli se tam budeme vejít, protože... Protože? Uvidíš. Uvidíš, nekoupil si tu velkou krávu, co teďka? Marshmallow. Myslíš Titanic? Jo. Ne. Dobře, tak jo. Tohle. A že vlastně ještě nevíš, ty ještě u mě nejsi. Nejsem, no, tak zkus pozvat všechny. Jo, to tohle banána si koupil, jako fakt. Krásné. Jsem rád, že se ti krásné. To líbí. Ano, ano, ano. A ostatní nepozveš, ne? Už zvu. Už zveš, jo, tak aby to stihli. Jako, pozval asi to nestihli. Jsem všechny a nikdo se nepřidal. A, jo, 4. Dobrý. Aspoň někdo. Tak aspoň někdo uvidíme. Teďka jak nám to půjde, mám teďka už 6%. Já taky. A. Tak, Maki, já nechceš jít dozadu? Počkat, já nevidím. Počkej, tak stůj, ale. No, to musíš udělat ty. Tak. No, teď se vidíme zase. Minutku, jo. Pozor, on je Ghost Shark. Tak, nasedni na banán. Už tam jsem. Aha, on to líbnul. Děláte si ze mě srandu. Nevadí, zkusíme to ještě jednou, třeba to teďka vyjde. Doufám v to, ale i tak si myslím, že Maki možná bychom tam měli být jenom my dva, protože on potom bude hrozný chaos, když tam bude. Tak tam jde jinou loď. Ale já chci tohleto zkusit. Tak to zkusíme až u tebe. Je. Yeah, tak co, je to tvoje loď a musíme to prostě vyzkoušet až u tebe. Jo, to je pravda zase. No, jako... tak vidíš. A nebo je nějaká Maki loď, kterou by si spřála třeba jednorožce? Ne. Nechceš jednorožce? Nechci jednorožce, protože to je pomalý. Není třeba. Je, Lukmat prej chtěl jít k nám, že má dobrou zbraň, prej ne. Invitneš mě? Ano, máš to tam. A jakou chceš loď? Nevím, asi nějakou klasiku bych řekla. Krom kachničky. Krom kachničky, teď jsem jí tam dal. No právě. A pozval jsem i další lidi. Ok, jeden se připojil. Kachnu necháme, to je fajn. Vždyť jsou tam jenom 4 místa. Tak tuhle. To je jako jiná prd. Jsme zase jenom ve třech, jako nechápu. Bohužel no. Lidi nemyslej. Co dá dělat. Tak, já si jdu sednout sem. Jdeš řídit, jo? Ano. Dobře. Tak jdeme na to, Vendo, pojď ho najít. Jo, toho jdeme tvého na krásného to, kde pak je? Ježiš, to někdo má loď jako tu. Dále. Takovou tu pirátskou. Maki, a je to Lukmat, tak ho zabij. Jo, vím no, ale on bude podle mě dobrý. On říkal, že prej to vyhrajeme, tak uvidíme. Myslíš, jo? No to říkal on, tak já nevím. Dobře, nás nechá. Ne. Ne, jde po nás. Ne. Venda by musel ještě dobře řídit, ale... On jde fakt po nás. Střílej, Maki. Střílím, ani jedno jsem se netrefila. To si děláš. Prej vyhrajem, jasně. To bylo tak rychlý. Ale... Hrůza a děs. Počkej, ty ještě žiješ? Jo, já ještě žiju. Plavu pryč. Chápu. Bude radši po těch lodích, no. Ne, já jsem utopenec. Jeď si nějakou lodičkou, mě zachránila. Nemohla bych jít třeba na břeh. Ale nefunguje to, myslím. Jaj. Mak je utopenec na útěku. Ha! Jsem u týpka, ale nevyskočím. Nevadím. Ne.
No co, musím... A, jsem tam. Paráda. Ty bogo. Tady jde týpek druhej, jo, dobrý. Ty tady si maky dokonce můžeš v shopu koupit no. Ty ploutve a že plaveš rychleji. Fakt jo, hustý. Za 300 těch zubů. Oh, tak to je celkem dost. Oca, a to je jo. Celkem dobrá loď, hustá loď. Takový si myslím, že na prd, že když hrajete sami, tak vlastně takový na prd prostě. Jo, jako jo. A maky furt plave, jo. A Vendo, vidíš toho šárka? Hele, nevidím, já tady furt běhám a nevidím ho. Já taky ne, my pouštíme nějakou srajdu, mi přijde. Nebo co? To je jenom... nevím. A přijde, ty jsi na lodi? Já jsem na lodi. A, vidím ho. Teda byl tady. A na jaký lodi? Bílá. Tak tu tady nemám. Bílá loď. Já to jsem nevidím. Nějak divně vypadla. Dobrý, jsem zase na palubě. Maky vypadla. Maky vypadla, no jasný. Makanda vypadla. Co? Makanda? Tak Makanda. Ale celkem mu to jde, ale... Oho, někdo teďka do ní fakt útočí. Celkem dost. Tečko kachna. Jo, já vidím, já jsem vypadla, já jsem vypadla. Jak můžu vypadnout z lodi, když jsem za tím... Už dávaj zpátečku. Za... no zpátečku, protože tam je žralok, že jo. To si děláte srandu, ne? Já jsem se ještě ani jednou netrefila. Já tě vidím, Maki, já jsem tady. Skáču. Ha, jednou pozor. Jsem se trefila. Pozor, jde po tobě. No prčic. Ale jednou jsem se trefila, jednou jsem se trefila. To je dobrý, si myslím. Ne, je to hodně špatný. Nevadí. Zkusíme ještě jednu hru, nebo... Ještě jednu hru ještě dáme. Jednu hru, jo? Doufám, že už to bude lepší. Určo. O, budeme mít tady další hru. A samozřejmě Lukmat se nám omlouvá, že nás zabil. No, to je no nevím, nevím, jestli mu to jako odpustíme. Cože? O! Ne! To je. A zdrovna Lukmat. Maky, můžu jít k tobě? Prejde. Tak prejde. Sadím se, že Venda udělá moji taktiku, že si vezme všechny lidi na svoji loď, že? Proč bych to měl dělat? No, známe tě, minule jsi to taky udělal. Ne, ne. Jo, jo. Ale mě se teďka na mě nechce podívat, jo? Ne, ne. No, jak víte, strašně blbě se to ovládá. Ale tak, co se dá dělat? No, hlavně sranda bude v tom, že... my budeme mít teďko zajímavou loď. No. Jo, wow, paráda, já jsem vzal ten banán a jeden s tím odjel. Takže my jsme všichni ve vodě. Takže vás mám nechat? Jo, prostě nějaký idiot prostě. Wow. Dobře. Takže fakt jako super no. Bez lodi jo, všichni. Jo, vidím vás, ale já vás nechám. Prostě sebral loď a ujel. Idiot. No, já vás nechám. Jsem hodná. Jdu zabít toho banána. Dobře. Teda nevím, kde je, ale... třeba ho najdem. Příště prostě nebudu zvát nikoho na féra. Dobře. Protože jaká lidi to takhle prostě jenom využívají, prostě seberou si loď a pak prostě čau, já jdu. No jasný. To je prostě fakt. Teďka si nejsem jistá, tohle to jste vy nebo ne? Jo, tady ječku dva jsme vedle sebe. Takže mám jít pryč? Jdu pryč. Ano. Hej, ale on po mně střílí někdo. Já myslím, že tady ležím, co by si... Nějaká čupka po mně střílí. A máme si jdu pro loď, která je strašně vzadu a teďka se mi ztratila. Je, prej došel i Savitar. Sakra, dobrý, aspoň, že už končíme. Lodičko, pojď sem. Myslíš si, že mi utečeš? Neutečeš. Ha, zabila jsem ho. A mě prostě on tady s tím banánem jezdí jak magor. No. A prostě místo toho, aby nás tady šel jako sebrat, jako ne. Já jdu tam někoho, zase tak vidím idiot. Nějakou lodičku, jdu jenom po lodičce, jo. Jdu zabít. Jo. Možná to je zrovna ten banán. Je to no, od pravo vrát? Seber banán. Jo, to je banán. Doporučuji, sežer ho. Jdem na něj. Paráda, díky moc, že jsi hej, to čupky, zabila. Kdo po mě střílí? Já ne, já jsem tady na kachničce. Už vás zabiju, kdo tady plave.
Takže Vendo, jestli jsi ve vodě, smůla. No, Adam a Lukmat vedle mě taky. Jeden? Ne! Proč jsem jako první? Dobře, oni uhli. Mrtvej. A jak Venda už tam píše, ne? Já se soustředím a on tam potvora už něco píše. Ne, už jsem myslel, že příště už nikoho nezvu. Jasný. Já už mám tyho skoro polovinu. Už nikoho nezveš, jo? Ale kolik ještě lidí mi chybí? Maximálně lidi, který znám. Je, Adam chudák. Mrtvej je. Chudák. Já hrozný, že Makima měla z 9% šanci na žalka a má žalka. Až tak? Vadí ti to hodně? Jo. Oo. Ještě si vidím, že plave ještě. Ještě máš dva maky. Vidím. Ale já ho nevím. Jo, konečně jsem ho zabila. A ještě tady plave. Ještě jeden. Já nevím, kde je. To je ten problém. Ještě máš čas. Ještě mám čas a nevíš, kde jsou? Hele, jo, ne, já můžu už koukat jenom na tebe. To je napřed. Musíš hledat červený čárky, no. Už tady není. Tak já jdu hledat něco jiného. Není tam ještě nějaká loď? Vendelíne. Já právě nevidím nic. Koukám všude. Já jdu trochu na bře, nebo takhle nad vodu, ať to vidím. Tamhle je loď. Nebo se mi to zdá. To je naprd, že už nevidím a mám málo. Zase sekund. Já to zase nestihnu. Asi ne. Maky 20 sekund. Jednoho. Tamhle je nějaká loď. Ale nevím, jestli žije. Jednoho. Pojď. Prej ne. Ne. Nevím, Vendo. Tak nic. Bohužel, nevadí. Toho kluka nevím, kde se mohla hledat. Neviděla jsem žádný odstín jako té lodi, kde plave, anebo ani toho, jestli tam někdo plave ve vodě vlastně. Bohužel. Nevadí, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Doufám, že se vám to líbilo a určitě se pak koukněte k Bendovi, protože to jdem akorát točit i k němu. Jo. Takže se mějte krásně a čus. Čus.